Rondo. Dneska to vypadalo prakticky ve 12. minutě, že už je po zápase, bylo to 3-0. Nakonec to asi hodně mrzí, řeknu, ta ztráta těch bodů, protože pak ten zápas se už vyvíjel úplně jinak. No tak mrzí nás to, že jo, ale ta první třetina z naší stránky byla strašná, nebo takhle, nástup první začátku to bylo dobrý. Nehráli jsme špatně prvních 8 minut, ale pak jsme tam měli úplně výpadek a dostali jsme 3 góly, což bylo strašný. V kabině jsme si k tomu něco řekli. Druhá třetina byla dobrá, bohužel chyběla nám jedna branka, pak jsme zkusili bez brankáře a to nevyšlo. Teď nás to mrzí, ale musíme si podívat ty začátky, to bylo šílený. No, ten zápas byl hodně divoký, v té druhé třetině jste 2 branky dali, ale ještě tak 3x, 4x tam zívala prázdná, to byly jako hodně velký šance. Je to nedostatek koncentrace, nebo proč se to nepovede dovíct za tu brankovou čáru? To si myslím, že byla spíš smůla, přeskočilo nám to hokejku, netrefili jsme to. Ta druhá třetina z naší strany byla výborná, takhle kdybychom hráli celých 60 minut, tak jsme určitě vyhráli, ale nejde hrát jenom 20 minut, musíme hrát celý zápas, že jo, a to asi rozhodlo. No. A u tvýho gólu dá se naopak mluvit o štěstí, protože předpokládám, že takovou te časy, kdyby si chtěl, tak nedáš. Tak to asi v životě bych nedal, tam mě spíš Tícha trefil do rukavice, to. Tam jsem jenom stál a on mě trefil, takže já jsem rád, konečně mi to tam nějak padlo a říkám, no škoda, že jsme to nedotáhli do vítězního konce. Jak říkáš, padlo ti to tam, je to v 9. zápase tvůj první v sezóně, přitom ty nejseš hráčů, který by se báli chodit před branku, dneska tam byl to gol, tak ulevilo se ti hodně, že prostě konečně se to povedlo. Jo, určitě se mi ulevilo, tak já jsem těch šancí měl poměrně dost, střílel jsem, nemohl jsem se nějakým způsobem trefit, furt jsem trefoval brankáře, tak jsem rád, že teď to trefilo mě, spíš Tícha mě trefil, tak snad teď už to bude lepší a snad to se to začne nějak odrážet ke mně spíš a začne to tam padat víc. Zatím to v tabulce není úplně nejlepší, pochopitelně předposlední místo, ale ty zápasy krom asi 2 nebo 3, kdy ten rozdíl byl větší, jsou prostě o gól až do poslední minuty a vyrovnaně, jak se říká, dokážeme hrát úplně s každým. Co podle tebe je ten faktor, který nám chybí, aby jsme ty zápasy dokázali překlápit na svou stranu? Tak chybí nám ta koncentrace celých těch 60 minut, že jo, kdyby jsme hráli jako druhou třetinu celý zápas, tak jsme určitě vyhráli, ale my tam zase vypustíme nějakých 10 minut, prostě v první třetině jsme přestali hrát a to prakticky rozhodlo, že prohrávat 3-0 je pak těžký dotahovat, když jsme se ukázali, že hrát umíme, stáli jsme to na 3-2, ale bohužel musíme hrát celých 60 minut a ne 20, ne jenom jednu třetinu. Ta poslední, v poslední době nás hodně trápí zranění, ta sestava se točí jak svatý na orloji, ty sám si vlastně na začátku sezony byl zraněný, ovlivní třeba tohle nějak sehranost toho mužstva? Tak nějakým způsobem se to lepí, ale tak ty zranění jsou každou sezónu, že jo, a každý tým má zranění, na to nemůžeme prostě koukat. My se musíme prostě nějak semknout a hrát prostě líp a začít bodovat a vyhrávat ty zápasy, protože, jak sám si říkal, je to vyrovnaný, je to všechno o gól a potřebujeme ty body sbírat, no. V neděli Litvínov, jeden ze 2 soupeřů, který jsme letos porazili za 3 body, takže předpokládám zopakovat. Chtěli bychom to zopakovat, uvidíme, no, musíme se na to připravit a snad tam uspějeme.